Ahoj, jmenuji se Jmenu Latinová a pohledují bok CrossFit Workout číslo 2. Pojď. Kus se to dáš. Cože? Kus se to dáš. Pojď. Čekej. Kolik máš, 10? 16, 17, 18, 19. Dobře. Kolik máš? 33. Dobře. Pojď. Pači, chvilku, počkej, než z toho budeš to vystupovat z toho kliku. Dobře. Kolik máš? Pojď zkus udělat 60. Dobře.
Tady ten neuznávám. Dobře, dobře. Kolik máš? Dobře. Tak, 4, dobře. 16. Ještě 14. Dobře, ještě 12. Dobře. Pomalej z těch kliků. Pomalej z těch kliků. Pomalej na kolena z těch kliků. Dobře. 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 Více propínej, Wendy. Víc ty kyčle vystač. Víc kyčle. No, takhle. Jedeš. Dobře.
Poď. Dobre. Dobre. Čože? Dobre. Pipi nám.